chodím světem už pěkných pár let. Parným létem i zmrzlej jak led. Zjistil jsem, že lásku smím dávat i vzít. Nikdy jsem nešel tou cestou, kudy ty musíš jít. Viděl jsem i místa lepší zapomenout. Kulky vzduchem hvízdat, těla po vodě plout. Někdy si až říkám, jestli mám právo žít. A to jsem nešel tou cestou, kudy ty musíš jít. Buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaní. Život někdy umí lidem naložit kříž, ale ničeho se neboj, jsem tu s tebou vždyť víš. A i kdyby nás ďábel chtěl na rohy vzít, spolu půjdem tou cestou, kudy ty musíš jít. Tak buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět máš na dlaní. Teflíku, ti jdu natočit. Kam ty máš jídlo? Jak to radši zavřel, ne? Já jdu spát. Vyrážíme na vodu, zásoby tam do sudu. Vždy mám dobrou náladu, od splavu až ke splavu. Vyplouváme na vodu, věci někdy v baťohu, snad si někdy zaplavu, hlavně najít zábavu. Dobrý ráno,
Slunce vychází nad rájem. Až dosnídáte chléb s čajem. Schrňte zbytky jídla ze stolu a pak roztáhněte křídla, protože spolu roztáhnem je s vámi ještě zašera, pánové a dámy. Ťukněte se do čela! Dobrý ráno! Takže dneska vítejte na přednášku našeho senu. Tent tour. Takže my máme nejdřív okýnko. Okýnko. Tent. Takhle, jestli chcete zavřít, otevřít, zavřít, otevřít, střední, otevřít. Protože mi prdět, musíte se dovětřit. Pojďte, pojďte. A tady? Tady je rosa. Pojď natoč tu rosu, tyjo. A tady? Je další okýnko. Jo. Koukej, jo. Zavřít, otevřít. Zavřít, otevřít středně. Otevřít mi prdě. Tak teď. Takže. Stan jsme postavili velice chytře. Protože nejbližší u vody. To je ono, nejbližší u vody. Takže můžeš se zvednout. A skočit tam. Jo, to je chytrý. Ale to bych nechtěl. Tady. Uj. Co tam je? Ukaž tady. Máme malou přesínku, máme tady. Bordel. Barel tady máme, boty, tašku, baťoch, vesty, chápeš? Máme dvě vesty, tu máme. A pak tašku, a pak... Mám tady korunní mango taky, no? Jo. Takže, ale do toho stanu musíš jít nejdřív. Dlouhou chodbou rovně, doleva, takový půlmetrovým. A vpravo máme pokoj, ale ten stan je fakt velký, takže tam bych chtěl moc se ukazovat. Na vodu už jezdím jenom s Vendou, do kánoje nevlezu už s Vendou, jendá Benda, nemožný je zadák, nemá vlohy a je laj, laj, lajdák. On ví, že šumí les, že vysouší se mes, že v dáli hárá pes, že kvete bílý bez a že mostem sloumá rez, že říčka jde krz ves, ale nevšimne si, že se blíží. Yes, yes, yes! Jel jsem tuhle ohři s jendou Bendou, Bendou. Proč já houska nejel radši s Vendou, s Vendou? Jenda, Benda, sjel na vodu mělkou, spáchal v lodi díru velkou. Já měl náladu zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houpy hou, s ní nepoplujím hou, tedy šetřím na novou, na laminátovou, už ji chci mít v létě na dovolenou, no, no, no. Jsem tuhle ohři s jendou Bendou, Bendou. Proč já houska nejel radši s Vendou, s Vendou? Jenda, Benda, sjel na vodu mělkou, spáchal v lodi díru velkou. Já měl náladu zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houpy hou, s ní nepoplujím hou, tedy šetřím na novou, na laminátovou, už jí chci mít v létě na dovolenou, no. Řeka hlučí v chlupu.
hlínu rozervaných skal. Vítr skučí, jak by se všemu jen smál. Peřej kanojí zmítá v dívce, dávno již skrytá mi. Připravit? Můžete to kopnout, hodit. Pozor! Teď! Tak a jeďte si, jo? Potrači ven, prosím tě, pojď ven. Pojď ven. Pětníčku je tady. Ty jsou vržený. To už nedaj. No, ale možná ne, tam mohli stihnout. Souboj, tam byl ten kuček. Jedeš do toho. Jeď. Zůstno, prosím tě. Už nesmíš na řádnou soutěž. Jasný, bylo to hnusný. Měním nás. Stojíš. No tak seš normální. Tak to byla láška nejvíc. Říkáš, já jsi nejlepší, než před Biku nehrála. Tam byla ESO a ty. Jo, chci tu to. Dobré ráno všem, co taky vstali před chvílí. Co mají ještě předtím, než je něco rozčílí. Dobré ráno všem lidem. Dobré ráno všem lidem. Chlápek v autě stojí blbec, ač má zelenou. Tak troubem spěchám kam si, nemůžu vzpomenout. Já neumím žít s klidem. Já neumím žít s klidem. Tam my poběžíme, nakoupíme. Já to viděl, seznam skoro. Tohle nakoupím. Pak přinesem a vy si najíst. Ty jo, to je dobrý kámo.
Co to je ta internet? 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 Dneska vám děkujeme. Naschledanou.